Takže čau Ana, nic, já vás vítám u takového dílečku, kde jsme se rozhodli tady společně s Lujasem postavit Čauko. Kapsimu vstup do nového domu a podobnost s dámským přirozením je jenom čistě to. To nezakryješ. A sakra, vyskočilo mi, že kapsy online. Fak jo. Jo, na Skype, to bohečí nepríje. Tak to možná ani nestihne, musíme rychle tu udělat. Aspoň něčo. Čistě náhodná Počka. Podobnost jsem chtěl říct, já jsem se neuspomenul na to slovo. Počkej, to bude muset ještě asi odkopat, čo? Já to mám špatně, jo. Je, počkej, čo robím? Protože Ailujas tady objevil, že Kapsinko si tady vybral místečko. Napsal tady krásné vzkazy. A. Tu bude bývat všemocný Kapsinko, nesahat. Kapsi, koukej Kapsi, vykopal jsem ti truhlu. Teda truhlu pec. Tady tam dám zpátky a... Ježišmarja. Počkej, já jsem v tom nějaký ztratený. Jak to mám postavit? Zde bude... Taky máte i vbývat, také tvrdé. A tvrdé, hej. Sakra, musím se to otočit zlým směrem. Tak, jsem to napsal zpátky, doufám, že správně. Vybral si taky místečko u spavnu, bude mít krásný výhled tady. Uvidíme, jak se mu tady bude líbit s naším novým vchodem. Jo, teď už to vypadá jako ta. Kosočtverec krásně. No. Ty brďo. Já to, nějaký obsidián, já půjdu pro obsidián, skočím domů. Hádejte proč. Počkej, dobře to stávám. A já jsem mám nějaký růžový slimy. Jenže to tam, tyve, co tam nacpeme růžovýho? To meso by asi išlo nejrychlejší, kdyby si to mal zapojené, ale nevím, či to vůbec máš zapojené. Zapojený to nemám, ale to maso hlavně... Myslíš, že ono to obarví? Tím masem? No. Ono se to dá jakože spojit do nějakých bloků. Nějaké meat ingoty. Pamětám si, že Kibu z toho raz robil velkou farmu a potom to v kuse jedol. A... Nějak tak jakože s ním reagovat. Mohlo by to fungovat, hej. Jak se to jmenuje tank? Já bych to měl mít v tanku. Já mám tady jeden tank masa a druhý tank masa asi. 8000 milibakitů a 8000 pink slime, aha zase. 8000 milibakitů je kolik? To je 8 belíků? Aha. To je málo. Počkej, koliko spravíš jedného k belíku toho mesa? Pinkva, neříkej mi, že tady něco pink bude. Stačí ti ale iba 100 milibakitov na jeden ingot a to je kyblík na... Aha, to je stále hodně málo. Ale potřebuješ na to ještě další stroj, vlastně to, že meat packer. Hele, ale je tady někde růžový dřevo. Pink ivory wood planks najít. O, tak to nevím, kde by som našel. Nebo se udělá růžový sklo. Já. Ale jak, to já nevím, tady nějaký barvy. Z botany stačí farbivo to. Keď nevím, či z botany farbivo to vůbec. Růžové. Asi treba... Nebo eukalyptus wood. To se podívám, jestli nemám to. Nemám, ale asi. Bože, eukalyptus. Nemám. No to já určitě ne, lebo já všetko drevo, které mám, míňám úplně šelným tempom. No, ale máme to teda hotové. Růžová vlna. Ježišmária. Tak jednoduché, počkej, jdem zohnat farbivo. Potřebujeme růžovou barvu. Jo, zahňám červenou a... Mystical a pink flower, jestli máš. Jsou mystical pink flowers? To je jedno. Ale mrknem se, či náhodou, ale nebudem jich mít dost asi. Mám jich 6. A tam nějaká ta miska, jak se to dělalo, doprkený vlány, no, takže... Počkej, to bylo miska... Počkej, jak to bylo? Plenka a stick, myslím. Ale počkej, vypočínajte najprv, koľko toho treba. Tak mám 12 těch, to bude málo asi.
Počkej. Já bych tam musel hodit ovce, aby byly růžový. Obarvit ovce na růžovo. A kopírovat růžovou ovci. No, vidíš? Že jo? No hej. Počkej, potřebujeme 28 vlny. 28, jo. Vlnu mám jako spousty, ale musím ji teda obarvit. Já potřebuju tohle... To... Ale to farbilo nepotřebuješ nějak extrémně veľa na to, aby si farbil vlnu, ne? Stačí ti jedno na 8 vlny. To by ti stačilo 4 farbiva. Jo a jo. Jo, tak to budu mít. No. Tak dělej, překlikni se na tohle, ano, přesně shift klik. Mám 12 farbiva a pink wool. Šup tam s ním. Kolik jsi říkal, 24? A 28. 16, 24, 32. Obsidoš vemu, to bude na ochlupení. Černý krásně chloupky. Ale uvidíme. Běžím zpátky na spawn. Tak kudy, tam tudy. Tak. Už tě vidím? Jo, to je krásná ta kosočtverec. Ten střed mi přijde taky nějaký prázdný. No něco tam dáme potom, jako, jo, tamhle nejde dát. Jo, musíme, víš, nařežeme ty taky carpentrový bloky, jako, víš, jako ty tyčky, a oni jdou dávat takhle na kraj, takže dáme vždycky na jeden kraj, na druhý kraj, že to tu čárku udělá ve prostřed. Víš, jak to myslím? Asi hej, počkej. Takže já jdu házet růžovoučku vlnečku do prkení, ale ohrady se mne. Co to nejde? Sakra. Jo, protože jsi to položil ty. Kde seš? Já ti dám nějakou vlnu a zkoušej dávat, kam to půjde. Pro ty bloky, co jsi položil ty, tak to já tam nedám. Takže ty, co budou plný, teda prázdný, tak tam musíš dát vlnku. No, takže to je asi všechno. Co? No, to je asi moje všetko. Tak rieš stred a oné. A hodně zbytek vlny asi. Čím to oné ničiť? Strašné. Tak já jdu zkusit pořešit to, ten, ty tyčky z toho, ale jsem sem nechtěl, chtěl domů. No pěkně, zostali mi 4 ještě. Ještě chceš 4 vlny? Ne, zostali mi 4 vlny, jo, takže... Jo, dobrý. Jo, chlupy jsem ti nedal, teda obsidian. Počkej, ale dobrý obsidian doma nemám, všetok jsem minul. Tak tohle mám udělat, to mi řekni. Jak bych to provedl? Dá se udělat jenom... To bude nakřivo, ta čárka. Počkej. Zkusím. Nedali by se narezat z toho, z té vlny iba half bloky, a to by si tam akože len tak narval? Počkej, zkusím si domov zaletět po propilku a uvidím, co s tím spravím. Počkej, já ještě můžu udělat vlnu, ještě mám, tak já to zkusím. Pilku mám hned při ruce. Tak, dobré. To by taky teoreticky mohlo jít. Tak a jdu to tam vyzkoušet prdnou. Ty vole. Nám dají ban, ty vole, za to. Nevhodné chování, hej? Jo. Já doufám, že jestli se na to kapsinko podívá, jako nevím, tak doufám, že se to nevezme nějak osobně, je to opravdu jenom vtip. No. Hele, ono to půjde, jo? Půjde. Oh. Ještě by to chtělo udělat nějakou vevnitř barevnou, červenou třeba. Ještě musím dát tady, aby byla úplná. No, hej, hej. Ale tiež smutné, že náhle záchvaty kreativity u nás znamenajú toto a u ostatných znamenajú tamte dole budovy.
Přesně, dole takový krásný baráčky, všechno, takový úplně kreativní svět a tady dokážeme udělat jenom tu pi tu. Jive. Kam dám ty chlupy, jak je tam mám nasázet, tyve? Nevím. Oni tam nepůjdou, tyve. Nebo ji udělám, no ale ne, co? Červenou, vevnitř. Mám jí pro redstone nový bloky. Počkej, redstone nové bloky ti viem do nezaj a nemusím sa potom teleportovať, ale... Neviem, ako to spravíš. Vidíš, vykopať to, čo je za tým a no. Nahradiť to redstone. Počkaj, idem po redstone. Áno, presne tak, ja ti vykopu tú hlínu tady. Fám, že mi to nevykopne. Vlastne ti spadnú tie, tá čiarka ti asi vypadne, čo? Tak tu tam pak dáme zpátky, ale zatím drží čiarka. O. A jestli můžeš udělat ty cedulky? Jo, hej. A mu tady stačí normálně, alebo aj ty fancy třeba? Stačí normální, když mám má taky normálníma cedulkama napsaný, ať mu na to nehrabeme, tak... Budeme mít normálnymi, že jsme tam hrabali. O sakra, dobre, spravil som stavil som stack redstone blokov, to bude snad stačiť. Aj cedulek mám dosť, dobre. Tive, kdyby šli takhle dělat do šikma bloky, tak bych mu tam ešte to... ...udělal chloupky ako oko. To už tam asi nenaskladáš. To už je moc. Bože, ale jak to svieti už z diálky. Jo. Je, by jsem to ještě mohl nasvítit, já jsem mohl tu vlnu ještě nasvítit tím. Glowstonem. Jo. A to už bořit nebudem. Počkat. Ale zase vezmi si to takto, darujeme kapsinkovi kopu redstonu. No, ale to je hvězdná brána, tak ona, já nevím, co to komu připomíná. Že jo? Nebo portál otočenej. O 45 stupňů. Alebo jako Sauronovo oko. Trocha. Jo, to je Sauronovo oko. Přesně tak, není to ta vagína, ale to Sauronovo oko. Které vás dělně připomíná vagínu. Jo. Hold, prostě Minecraft není to. Jak bych to řekl. Je omezený v určitých věcech, že jo. Počkej, mám cedulky, kam jich položíme. A jak mu tady musíme napsat nějaký krásný zkaz. Kapsinko, vítej vstup do tvého nového domu, nebo něco takového napsat. Počkej, kam to dám. Nějakou takovou cedulku, jako Shadran zvykne robit, no, ne? No, tak já jdu pokosit dřevo tamhle někam. No. Počkej, z těch Carpenters bloků bych se to... No dobré, to je jedno asi. A mu to dáme přední? Asi přední, viď? Mhm. Doufám, že se odhlasoval tak blízko pri té, aby ju hned neviděl. Počkej. Ja, keby se to dalo oddělit, tak si spravím selfie. Počkej, aspoň takto. Selfie? Počkej, jenže já to neumím, jak to pak použít, když si udělám selfie. Tě bych to dal jako do náhleďáku, víš? Hej, počkej jenom k tebe potom asi. F5? S tím afrem, jo. Počkej, jak to odálím, já to neodálím. Jo, takhle kousek, ale to je blbě, vidět. Hleda před to, zkusit na tu cedulu si stoupnu ještě. Jaj, počkej, není zlý nápad. Počkej, ale nevidím nič. Dobré, trafil jsem se. Jo, to už je lépe vidět. Aha. No a jak se to, co mám stisknout, aby se mi to uložilo? F2. F2? Ano. A uloží si mi to potom kam? To vyřešíme potom. Teď vyřešíme no. Ještě vzkaz pro kapsinka. Počkej, ceduku, počkej. Tu máš, lebo keď to tam potom položíš, tak já to písat nebude moc. Tak co mu napsat? Neviem. Kapsinko, vítaj na našom úžasnom serveri, ktorý je jeho. No a proč se mi ta cedulka připlácla, nic mi to neto. Aj, počkej. Máš obyčejnou sekerku, prosím tě, já to jinak... Oho.
Je, ty máš českou sekeru? No, od koho asi? Já zkusím si jenom jednu ceduli do ruky. Plácnu ji tam. Tak. Kapsinko, vítej. Jak on to má dvě pl, že jo? Aha. Kapsinko. Vítej. Na našem tvém serveru. Do ne. Zde jsme si dovolili, my všichni měkké, dnes jsme si dovolili ti vytvořit vstup do ráje. Vstup do ráje. Ještě máme cedulky? Ještě máš cedulky? Aha. Co tu máš? Děkuji. Tohle už komentovat nebudu. Ty vole. Zase můžu mi to odkopnout, něco se tam připláclo. Ne, tuhle, tuhle tu. Dívej. Tak znova, no. Dvakrát do videa budu psát to. S hvězdičkou, ne? Já jsem tam nenapsal není, ty, já jsem Mongol. OK, tak prosím tě, jestli to odkopneš, já tady napíšu tedy. Už on to má úplně všade rebríky. Bedrop. Počkej, ten si jdem vyskúmať. Tak. Ty já píšu jak Mongol, ty ve. Opravdu to. Tak. On takhle není vidět, no, nevím, jak to spavne. A kdyby, stál, kdyby se spavnul někde předtím, viď, tak si to přečte a teď jenom udělá krok a uvidí ten krásný Sauronovo oko. No. No, tak já myslím, že se to povedlo. To, co jsem teda si vzal z baráku, jak mu tady naházím, aby měl do začátku z čeho to vyrábět. Čekaj. Obsidian. Přijde mu tam do nezajaté věci asi. Nechám mu tam ten redstone a nechám mu ho.
patku, prknem zpátky. Len teraz ma napadlo. Áno. Od akého levelu si schopný vlastne ťažiť redstone? Od Ironu, nie až? Áno, preto vyťaží. Jo, krumpáč, ak tady má diamanty, ne, tak si udelá. Moje diamanty. Jo, nežají mu na to, my vlastne nevíme, co tam má. Ja, jasné, pre Boha. My sme tam nekoukali, ako, jestli na to, jestli na to koukáš kapsivé, tak my tam opravdu nekoukali. Ale ja som tam prihlásený, že som mu tam dal tie diamanty, tak ja som tam, pozoral. Jo. Tak ja to teda přepnu ešte na F5-ku. Kde se otočím krásne k našemu výtvoru. Tak já se pro tenhle ten dnešní takový mini díleček s váma loučím. Doufám, že se kapsi na to podívá, nebude se na nás zlobit. A pokud ne, tak doufám, že jsme vás aspoň trošku rozveselili. Takže čau. Čau tě.